Tak my jsme do toho zápasu nastoupili úplně dobře. Ta první třetina z naší strany byla taková, řekl bych, hodně profesorská a zaslouženě jsme byli potrestaní. Ale od druhé třetiny, tam jsme se trošku vyříkali v kabině a od druhé třetiny jsme malinko přidali. A byli jsme rádi samozřejmě, že jsme to otočili to skóre a pak už třetí třetinu jsme si to trošku snažili pohlídat a jsme rádi, že viděli jsme poslední zápasy Kladna a vůbec nehráli špatně, Vítkovici vyhráli a je to tým, který je hůžematý, takže pro nás těžký soupeř a jsme rádi, že jsme to zvládli. Tak my jsme byli spokojení s tou první třetinou a to řeknu úplně naopak. Už od začátku prvního střídání ve druhé třetině jsme hráli méně disciplinovaně s pukem a potom, když Pardubice převzali taktovku, tak jsme byli ještě pasivnější jak ve vlastní třetině, tak jsme potom nevyhrávali víceméně žádný souboj v útoční třetině, když už jsme se tam dostali a přesně jak jsi říkal, jste si to pohlídali v té třetině.